Ta Charta 77 vznikla dlouho předtím jako takový soubor základních lidskoprávních požadavků, takové jaksi volné, můžeme říct, opoziční společenství, podobné analogickým skupinám i v jiných komunistických zemích. A její smysl byl v tom nastavit jaksi těm poměrům zrcadlo. Aspoň jeden hlas se musel ozývat bez ohledu na všechny následky, které to vyvolá, který tu situaci pojmenuje. Že? A to ta Charta udělala a bez jakési kalkulace s tím, v co se to promění nebo čeho dosáhne, ale později se ukázalo, jak to bylo důležité. Ale i v průběhu těch let za komunismu to bylo důležité, protože bylo zřejmé, že není všechno tak s tou zemí, jak se to předvádí prostřednictvím všech těch oficiálních nástrojů. Ten hlas byl důležitý jednak směrem k demokratickému světu, ale i dovnitř té společnosti, protože pomocí těch zahraničních stanic se vlastně občané o tom dozvídali a byly to nejposlouchanější programy, ty, které se dotýkaly práce Charty. Ona vydávala dokumenty, vydala jich několik set o různých oblastech života, kde mapovala tu situaci. Hlavní slabinou asi bylo to, co je slabinou každé demokracie, totiž to, že jsme se nepřetržitě o něco přeli a dohadovali. Ale nutno říct, že tváří v tvář společnému jaksi utiskovateli či nepříteli jsme přeci jen dokázali táhnout posléze za jeden provaz a nalézt vždycky kompromis svým způsobem. Ta politická kultura byla vlastně lepší, než jak tomu je dnes ve svobodných poměrech.